31,81. A to je závod, který dovede kousnout, takže uvidíme, jak si s tím poradí už dvojnásobná mistryně Evropy Lotte Friesová z Dánska. A máme tady druhé semifinále. Julia Jefimová ve čtvrté dráze, ve druhé se tam představila Petra Chocová, která pro nás tady vyválčila 14. místo na stovce a je to tedy její druhé umístění do 16. Je tam Nyusová, Ejderviková, Pedersenová z Dánska, to je ta druhá stříbrná medailistka, tady se na ní díváme. A v poslední osmé dráze Helena Pigartová s časem 32.24, outsider, ale může jenom překvapit. Takže téhleté 18-leté plavkyni budeme držet palce. Petře Chocové bude pozítří 24 a tak by si určitě velice ráda dala nějaký dáreček v podobě ještě zlepšení toho času, který plavala dopoledne, tedy 31.95. Dlužím vám ty začátky, tu první dráhu, kterou jsme nestačili představiti, Exaršová Řecko, pak Chocová, pak Belgičanka Kim Jansensová, pak už Jefimová, Nizozemka Nyhuisová, Ejderviková ze Švédska, stříbrná ze stovky Pedersenová z Dánska a naše Helena Pigartová. Už se to tady valí, Pigartová zatím je kousíček před Pedersenovou a to je velké překvapení. Stříbrnou medailistku má zatím za sebou, ale Jefimová už jede. Jefimová jede a Petra Chocová tam vzadu ve druhé dráze se drží v podstatě v čáře. A je to zajímavý dohmat. Jefimová jasná. A na druhém místě Nyhuisová, na třetím Jansensová. Jefimová 30-32, další zlepšení rekordu šampionátu. No a pokud Jefimová bude takhle zrychlovat, tak by mohla zítra ve finále klidně atakovat světový rekord Jessica Harveyové 29.80. Chocová 31.84, Pigartová 31.95, čili obě naše závodnice si vylepšily své letošní maximum. Chocová je pátá za 31.84. A Ochlup nepostoupí do finále o 0,3, to je smolné. Pigartová 31.95, takže Jefimová 30.32 rekord šampionátu, Chocová s Pigartovou 5. 6. místo, no a podle mého propočítávání rychle v hlavě to bude pro Chocovou 9. místo v celkové klasifikaci tohoto šampionátu, ano, a Helena Pigartová výborná 11. pozice.